Ahojte lidi, natáčíme s kamošem video, pojď. Řekni něco. Máte, řekni něco. Máte, řekni něco. Pojď tady, pojď, Matej. Dobré. Ty Arenu. Máte, řekni do videa něco. Dobře, a tam si jo. Jo, no tak to jsi přehnal. Lidi, já tak trochu prohrabu 1-0. No, nemáš. Já jsem tu. Dostas! Já mám 4 hápek. O! Dostas? Ne! Lidi, kamo. Dobře. Kamo! Yes, díky. Lidi právě budou za chvilku 2 minuty, takže čeky máte ještě budou 2 minuty, až budou 2 minuty, právě tady.